Tak je to za vámi a já vám moc gratuluju. Vůbec k té odvaze se podívat do hloubky a na zoubek tomu, proč nehubnete a stále dietujete, trápíte se při každém pohledu do zrcadla a možná se už i tak trochu vzdáváte svého snu, být na prahu 50 nebo klidně i dávno po 50, konečně hubená. Děkuji za vaše odpovědi. Vidím, že váš kód štíhlosti běží na minimum. Ale to je vlastně dobrá zpráva, protože není nic jednoduššího, než ho společně zapnout. Ale nečekejte ode mě takovou tu klasiku, že vám teď tady dám kalorickou kalkulačku a pošlu vám jídelníček takzvaně na míru. Tak prosím vás, nic takového, protože nic takového vám bohužel nepomůže. Nedoporučím vám zdravý talíř plný zeleniny a tmavé pečivo, stejně tak ani pravidelné jídlo a fitko. Jediné, co potřebujete, je pochopit, o čem hubnutí po 40 je a zapnout svůj kód štíhlosti. Mně se podařilo rozklíčovat, řekla bych až zázračnou formuli, díky které zhubne každá žena bez ohledu na hormony, kolik má za sebou hubnoucích pokusů, nebo jestli je v menopauze, nebo nějak nemocná. Jak se to dělá a zavede to i vám? Jako žena po 40 potřebujete výrazně odlišný přístup k hubnutí než nějaká 30, na nějaké hladovění nebo pokusy z pytlíčky, keto, low carbem a podobně, tak na to se můžete vykašlat, protože to neudržíte dlouhodobě a ani vám to nepomůže. Co vám budu vyprávět, já sama jsem nabrala na prahu 50 skoro 20 kilo a byla jsem opravdu naprosto zoufalá. Žádné oblečení mi nebylo, lidi na mě divně koukali, manžel se mnou nechtěl nic moc mít a nejhorší na tom bylo, jak jsem cítila, že se propadám do neviditelné propasti a řítím se upřímně do průseru. Čeká mě už jen stáří, nemoci a nemohoucnost. Znáte to? Jak se z toho vyhrabat? Doposlouchala jste až sem? Tak je jasné, že tohle je teď vaše aktuální téma, nebo ho řešíte už roky. Ať je to tak nebo tak, zvu vás na inventuru kódu štíhlosti. Projdu s vámi 10 oblastí hubnutí a podíváme se na to, proč váš kód štíhlosti ještě pořádně nepracuje a co s tím. Protože přirozené je být zdravá, štíhlá a fit celý život, nejen do 30, 40 nebo 50 let. Jak se nám snaží vlastně média a okolí namluvit. Inventury jsou vždycky během chvíle, co vyhlásím termíny pryč. Takže jestli už konečně chcete být fit, štíhlá a mladá pro svoje milované a hlavně pochopit tajemství štíhlosti během pár minut, zapište se tady pod videem, dám vám vědět s novými termíny. Inventura je zdarma, ale jenom tady na téhle stránce a pro vás, pro moje sledovatele a ženy, kterým záleží na svém zdraví a chtějí být krásné a šťastné až do konce života. Tak směle do toho. Bylo by šílené se dál trápit nadváhou a špeky, když se jich můžete krásně zbavit.